děkuju. Taky to bylo dobrý, ale... No, z mé strany tolik. Chcete-li ještě něco slyšeti? Já chci ještě. Bratře. Prosím tě, jedna z prvních věcí, kterou jsem od tebe slyšel, hned v tom prvním setkání v hospodě v Boleslavi, kam jsem přijel, byla věta. Duchovno neexistuje. Jediné, co existuje, je kázeň a dobré a špatné myšlenky. Ty dobré jsou od Boha a tu kázeň máš používat k tomu, aby si sledoval pouze ty dobré. A to je duchovno. To je, děkuju. Ale to zase tleskáte tomu nahoře. Já jsem to sám neobjevil. Poslouchejte, ono to tak je. To je jenom kázeň a disciplina. Disciplina, sebedisciplina. Pořád jenom pozorovat ty myšlenky a říct, to nejsem já, to se mnou nemá nic společného. Ale děkovat za to. Prosím vás, odpuštění. Bez odpuštění tady nebudete moci být v klidu a v pohodě. Ale co to je to odpuštění? Kus zázraku to učí. Jak to učí? To znamená odbourávat to, co my si myslíme, že to odpuštění. Já jsem si myslel, než jsem začal dělat kurz zázraku, že mu mám odpustit. Takže Pepo, já ti teda odpouštím, jo? Já se vůbec na tebe nezlobím a mám tě už rád. A už jsem mu odpustil, už to mám za sebou. Není to tak, takhle to nefunguje. Odpustit znamená, že se to vůbec nestalo. Že to vůbec nebylo. Tak jak obláček na nebi. A je pryč, to je odpuštění. Co chcete komukoliv odpouštět, když vy jste si ho vytvořili a tu situaci jste si vytvořili vy? Já vím, že vám to zní všechno nesmyslně. Já vím, že vám to nedává rozum. Já jsem byl ve stejné situaci. Taky jsem nechápal, jak mám být v klidu a nic nemám dělat, když nemám prachy a potřebuju, když už nic jíst, tak aspoň. No, nemáš nic dělat, ono ti to přijde. Ono to přišlo. Vem telefon, zavolej tam, řekni jim. A takhle to šlo. Cvak, cvak, cvak. Samozřejmě je to jenom trénink, nic jiného v tom není. Až v určitém momentu budete cítit, že to je nějaká jiná ta myšlenka než ta předtím. Protože je klidná a možná, že je radostná. Ale řeknu vám určitě, co není Ježíš, co nejste vy a co není Bůh. Když vám přijde jakákoliv myšlenka a máte tam jenom naznak strachu, to není od Boha. Naznak bolesti, to není od Boha. Od Boha jde jenom všechno, co je spojené s láskou. Tak to je jednoduché. Kurz zázraku není proto, aby zlepšil vaše materiální potřeby. On tady je proto, abyste pochopili, že jste jako Bůh. Vy jste Bohem. Ne, že jste jako Bůh, vy jste Bohem. A když tohle to budete vědět, budete to cítit, tak najednou ten život má jiný rozměr. Já chodím ve stejném světě, jak jste vy. Já se stýkám se stejnýma lidma, ale já žiju ve světě lásky, úplně ve stejném světě lásky, jak ten tady vedle, ten chlapík, a ten chlapík, jak ten chlapík tady vedle, a on je nasraný, já jsem šťastný. A on vidí stejné věci jako já, ale já vím, že to je jenom iluze, kterou jsme si vytvořili a kdykoliv ji můžeme změnit. Stejná energie, kterou teďkom vytvořila váš pocit strachu, to je stejná energie, kterou vám Bůh dal, aby vy jste vytvořili lásku. Tak se rozhodněte, kterou budete potřebovat, kterým směrem jdete. Ale chcete-li být nasraní a chcete trpět, dělejte to pořádně. Buďte pořádně nasraní a pořádně trpěte. Já jsem to řešil tou fláškou a to jsem tomu dal. Hodně jsem to vylepšil. Když cokoliv děláte, dělejte to dobře. Igorku, ještě něco? Já začínám cítit satisfakci. Já se domnívám, že
toto zhutnělé vyprávění. Doufám, možná ponese inspiraci pro vás, podobnou jako pro mě. Já jsem tady vyprávěl v pátek i včera v sobotu, že došlo k nějakým změnám a tohle setkání a tahle slova, tohle pozdání mě pomohlo. Když jste už na dně, tak říkáte, už nic nechci. Už to dávám všechno tobě, Bože. A od toho momentu to jde samo, protože on nás stvořil, abychom byli šťastní. Bůh nestvořil nikoho, aby trpěl, aby plakal. Ne, stvořil nás proto, abychom byli šťastní, stejně jak je on. Přátelé, jestli si myslíte, že když se modlíte o něco, prosíte, takže Bůh to slyší, tak jste naprosto omylu. On to neslyší. Víte proč? On vás stvořil dokonalýma a dal vám všechno. Takže to, co vy teďkom jako dramatizujete, to on neslyšel. On vám dal všechno, co potřebujete, tak proč by to měl poslouchat? Je pravda, že máte stejnou moc a stejnou sílu jak Bůh, takže si to můžete v sobě vytvořit. Proto se vám to děje. Vymodlil jsem si auto, vymodlil jsem si dům, vymodlil jsem si práci. OK, máte tu sílu. Ale tohle to všechno, to přichází z ega. To není od Boha. Máte tu možnost. Takže si všimněte, že všechno, co pochází z ega, je jenom krátkodobé. Hledejte pravdu a pravda vás osvobodí. Hledejte království Boží a všechno zbytek se stane a dostanete ještě víc. Co to znamená? Co je pravda? No? Pravda je jenom to, co je věčné. To, co bylo, je a bude. To, co bylo před stvořením světa a bude po stvoření světa, když už ten svět tady nebude. To je pravda. Láska byla, je a bude. A ona může jenom růst. Jenom růst. Tady jsme si to ukázali tím krátkým cvičením. Během pár sekund jste se dostali z tohoto. A to může narůstat a narůstat. To jenom na vás záleží, jestli chcete, aby to narůstalo, nebo nechcete. To je pravda. Co je pravda? No, že Bůh je, to je pravda. To je věčné. Co ještě pravda? Láska, Bůh, co ještě pravda? Co chcete, ale musí to být věčné. To, co není věčné, není pravda. Je to pomíjivé. Teď to máte a zítra to nemáte. Vytvoříte si. Bůh dal radost, štěstí, lásku. To je věčné. To neznamená, že nemáte jezdit na dovolenou. To neznamená, že nemáte dělat sex. To neznamená, že nemáte chtít auta. Chtějte to. Ale aby to nebylo vydupané. Aby to přišlo samo. Když Bůh vidí, že se vám to náleží, tak to dostanete. Já jsem znal princip, jak si přivodit věci. Proč? Bylo mě 13 let. Ve 13 letech jsem byl tak velký, jak jsem teď. Můžete si to představit? Já jsem po prázdninách přišel do třídy a oni mi byli takhle. Obrovské neštěstí. Všichni se mi smáli. Si čara, si delina, já nevím, co všechno vymyšlel. Trpěl jsem. Druhá věc, proč jsem trpěl, byly pi. Jsem byl nesmírně pihovatý. Obrovská ostuda. Třetí věc, jsem měl tak husté vlasy, že abych ráno vypadal k světu, tak jsem si je musel namáčet a dát šátek. Abych ráno vypadal k světu, tak jsem se každý večer modlil na koleno k Pánu Bohu. Pane Bože, dej, abych přestal růst. Přestal jsem růst. Pane Bože, dej, aby se mi ztratili pihy. Ztratili se mi pihy. Pane Bože, dej, abych měl řidší vlasy. Tady to trochu posral.